4 budeme vypouštět ty balónky, takže doufám, že už jsou připravený. Doufám, že jste se potom přibližně za hodinku naladíme na vlny Rádia Impuls, které je oficiálním partnerem této akce, a ty balónky na pokyn 15 hodin a 15 minut vypustíme. Takže dáme si první písničku. My se trošku přivítáme touhle písničkou, protože se jmenuje Pozdravit přece nebolí. Takže jdeme na to? Můžeme. A vy si můžete zaskákat tady na tuhle písničku. Čekal, na odpověď nečekal, usmíval se tím, jistě čaroval. Pár krátkých milých slovíček, co vůbec nic nestojí. A zahřejí Takže jdeme na to, holky. 3, 2, 1, start! A oni si do toho zamotají sami. Koukám, a někdo zatopil ten. To je to pěkný strach. Já jsem říkal nečesat stromeček, prosím tě, no. napsala nám dopis, že tam poprosila o pomoc, že v ní přibrala pat a moc. Přezdívku má obezita, kamarádka z Mekáče, co s tortíkem v ruce pláče. Já mám každé jídlo ráda vážně. Sláva už je sníh, jedem na saní. Kluci křičí, zvonej zní, jenom táta si. Ale kouká na syna, hezky, uši napíná. Tak co posvítíme mu? To slyší v rolničkách, na co vzpomíná všichni. Hej, rolničky, kdo pak vám dal hlas? Kašpárek maličký, nebo děda mráz. Rolničky, co to zvoní v nich? Maminčiny písničky, Vánoce a zpív. Zvuky z dětských let, rozezvoňte svět. Těm, co už jsou dospělí, ať je znova 5. Zvoňte sličky, rolničky, kdo pak vám dal hlas? Kašpárek maličký, nebo děda mráz. Rolničky, co to zvoní v nich? Maminčiny písničky, Vánoce a smích. Maminčiny písničky, Vánoce a smích. Šťastné veselé! Rolničky, kdo pak vám dal hlas? Kašpárek maličký, nebo děda mráz. Takže jdeme na to. 3, 2, 1, start! A motejte a fandíme. Zvládnete spolu s mámou opakovat tu známou. Slova jak se sebou jdou, můžou být i zábavou. Nechylem letěl jelen, klika kompla pomklopem. Vánoce hrajou Gloria, haleluja, Gloria. Berg de berg, kapsy prázdný mám, haleluja, Gloria.
Ne! To bylo to selfiečko. No to jste tomu dali. Paní ředitelko, 620. Feel my need, rising heat. Ain't no fun in wasting precious time. Sometimes you read and see what you like and do you right. You better stop running away. Já bych všechny přítomné poprosil, aby se připravili na vypuštění balónů Ježíškovi, máte tam všichni napsané svoje přání. Pokud ho tam nemáte, tak si ho aspoň myslete. Nemusíte ani nahlas. Tak začneme, jo? Tak až řeknu 3, tak prosím vás, balónky Ježíškovi vypustit. 1, 2, 3. Až tam doletí. O tom, kolik těch balónků bylo vypuštěno, vidím, že paní ředitelko odečteme. Už to se odstartovali, takže tam 243 balónků. 243 balónků, což je nádherný, zatleskejte si za to. Takže přátelé, my se s vámi loučíme. Ne, bohužel ano. Bohužel ano. Možná dáme ještě jednu písničku, dáme ještě nakonec. Dáme si ještě jednou to, co znělo v půlce programu, dáme si ještě jednou rolničky.